Kosova. Vyhlásili protiprávně, vyhlásili proti všem mezinárodním úmluvám, které v Evropě platí, ale mají silné protektory, kteří je protežují. My protestujeme proti tomu porušování mezinárodního práva a proti porušování lidských práv na Kosovu. Chci připomenout, z Kosova bylo vyhnáno 350 000 Srbů a dalších nealbánců. Bylo tam vypáleno po vstupu NATO na Kosovu v červnu 1999 51 000 objektů, které patřily Srbům. Většinou to byly jejich domovy, který žili po staletí. Bylo tam vypáleno a zničeno někdy dokonce buldozerem, srovnáno se zemí. 116 církevních objektů srbské pravoslavné církve a při pogromu na Srby v roce 2004 bylo vypáleno dalších 30 klášterů a kostelů. A dalších 3500 Srbů přišlo o své domovy. Srbové jsou ze své praotčiny systematicky vyháněni albánskou zločineckou organizací UČK a patrony, jako je Evropská unie a státy NATO. Já bych dal slovo panu poslanci Jaroslavu Foldynovi. Díky za slovo. Pan to píská. Dobré odpoledne. My se tady scházíme každý rok 17. února, abychom připomněli, že od konce druhé světové války se nestal v Evropě tak silný protiprávní krok, jako bylo jednostranné vyhlášení Kosova, jako bylo jeho uznání mnohými státy. Stojí snad za zmínku, že my stojíme dneska na Václavském náměstí, na tom Václavském náměstí, kde se Češi, Čechoslováci scházeli v dobách, kdy jim bylo nejhůř. Scházeli se tady i v roce 1938, když my, Čechoslováci, tehdy a dnes Češi a Slováci, jsme si prožili svoje Kosovo. V naší zemi bylo uloupeno 15% jejího území a ti, co to podepsali, samozřejmě stáli u zrodu a u kolébky toho druhého kroku, toho Kosova, který se stal v roce 2008. Německo, Itálie, Francie, Anglie stáli první u podpisu uznání Republiky Kosova. Stejně jako tomu bylo v roce 1938. Je to podivná náhoda. Díváme se na televizi a vidíme neustále propagandistické filmy, které ukazují srbský národ jako barbarský národ, který se neumí chovat. Je to podivná propaganda. Čím se provinili ti Srbové? Že vždy stáli na straně proti fašismu? Provinili se tím, že jsou křesťany a bránili Evropu před útoky islámu? Provinili se tím, že jsou vlastenci? Čím vlastně se to provinili? Že paní Merkelová jim diktuje, za jakých podmínek budou přijati do Evropské unie. Oni tu Evropu po staletí bránili. Tolik krve dal málo který národ v Evropě na obranu křesťanských pravidel a zásad v Evropě. Co udělalo Srbsko tak špatného, že mu dnešní paní Merkelová diktuje podmínky jejího vstupu do Evropské unie? Srbsko je součástí Evropy a jeho místo je v Evropské unii. Ať paní Merkelová chce nebo nechce. Víte, to, co nás nejvíc bolí, je, že my ve státě, který říká, že, a nejenom říká, také je pokračovatelem ideí Tomáše Garrigua Masaryka, který v roce 1918 budoval tento stát a když přijížděl, vracel se ze Spojených států do Evropy, měl srbský pas. Je to podivná shoda náhod. Když si říkáme, že budeme dodržovat ideje československého státu a masarykovské politiky, koho potom reprezentuje pan ministr zahraničních věcí Schwarzenberg, který si podává ruku s Hašimem Tačím, s člověkem, o kterém Martyho zpráva v Radě Evropy říká, že je propojen na organizovaný zločin,
který odbíral zajatcům lidské orgány a obchoduje s drogou. Koho to ten pan Schwarzenberg reprezentuje? Ideu československého státu, ideu Tomáše Garrigua Masaryka, nebo nějakou podivnou ideu, kterou neumím pojmenovat? A my jsme sem přišli 17. února, abychom řekli, že my, Češi, nezapomínáme na to, který národ nám stál vždy po boku. V roce 1918, v roce 1938, v roce 1968. Vždycky nám Srbové dávali svou podporu. A my jsme se v tomto malém hloučku sešli, abychom také vzkázali těm Srbům, že jsme na to nezapomněli a že pořád víme jednu jedinou historickou pravdu. Kosovo, ať všichni v Evropě nebo na celém světě chtějí, bylo, je a bude Srbsko. Kosovo je Srbsko. Chtěl bych ještě upozornit na vazby na českou vnitřní politiku. Byl nám vnucován jako kandidát na prezidenta pan Fischer. Chtěl bych říct, že pan Fischer byl jediný ministerský předseda z celé Evropy a z celého světa, který si s Hačivem Tačím, šéfem gangstrů kosovsko-albánské narkomafie, velmi rozuměl, plácal se po zádech a objímal. Máme na to fotky. Takže nezapomeňte, pan Fischer není náš kandidát na prezidenta. Já chci upozornit na pana Schwarzenberga. Tajně na zasedání v Teplicích předem neohlášeně donutil vládu Mirka Topolánka, aby uznal Kosovo. Byl tam tehdy za Stavu zelených. Nesmíme na to zapomenout. Udělal tak proti vůli českého parlamentu a proti vůli 80% české populace. Nezapomínáme. Česká televize dost často vysílá nesmysl, který třeba teď se jmenuje CI5, je to seriál o britské tajné službě a neslouží ničemu jinému než pomluvám srbského národa a srbských bojovníků proti islámu a proti fašismu. Česká televize zase jako za normalizace nám tady lže a překrucuje. Takže buďme ve střehu a proti těm manírám České televize protestujme. A ráda bych tady řekla něco, co tady ještě nezaznělo dneska. A to, že v Kosovu Američani postavili největší vojenskou základnu v Evropě. Největší vojenskou základnu v Evropě v tom malém Kosovu postavili. Proč ji tam asi postavili? Kdo ji stavěl? Kdo ji stavěl? Stavěli americké těžařské firmy. V Kosovu je totiž spousta nerostného bohatství. Mimo jiné tam tudy povede i ropovod, takže jsou tady i jiné zájmy než zájmy paní Merkelové. Mimo jiné ještě se nám Američané snaží udělat podobnou základnu teď v Pardubicích. Začalo to tím, že tam pustili vrtulníky, výcvikové středisko vrtulníků, cvičí se tam různí piloti a je to téměř uprostřed města, kousek od Setuzy, kousek od Parama, jako krásné území, opravdu. Obrátili se na nás přátelé z Pardubic, takže se snažíme i tuto jejich nelehkou situaci řešit tady. Že jedna z prvních posádek helikopterových, které se dá cvičit v Pardubicích, je posádka kosovského ozbrojeného sboru, který vede další válečný zločinec Agim Čeky. Čeků, pardon.
A pak bych chtěl ještě vás upozornit na to, jakým způsobem propagandisticky působí Haagský tribunál, který má soudit válečné zločince za zločiny spáchané během občanské války v bývalé Jugoslávii. Z většiny lidí obžalovaných a odsouzených jsou to srbští velitelé, kteří většinou se nevypustili žádného válečného zločinu. Ale soud je odsoudil, protože jsou to Srbové. Zatímco zločinci z chorvatské strany, z bosensko-muslimské strany nebo kosovští Albánci odcházejí od soudu buď to pro dostatek důkazů o osvobození, anebo jako nevinní. Připomínám, mezi nimi je například Haradinaj, to je známý zločinec, který má na svědomí únosy a obchod s lidskými orgány, je to bývalý ministerský předseda kosovsko-albánské vlády. Je to Nasir Orić, velitel Srebrenice, který během svého působení v téhle Srebrenici vypálil přes 100 srbských vesnic okolo Srebrenice a povraždil 3200 Srbů, civilistů, včetně dětí, většinou chladnou zbraní, poříznutím krku. Tyhle lidi jsou pro Haagský soud nevinní. Je to ostuda a hanba.